Ahoj, vítejte u videa, ve kterém se podíváme na další kousek z produkce firmy Inokin, kterým je Cool Fire 1. Je to tato krásná nerezová věcička, která nápadně připomíná mechanickou záležitost, nicméně je osazena elektronikou, která nám umí dát stabilních 8,5 W, což já osobně beru jako obrovské plus. Jdem se na to mrknout. Jak je zvykem u společnosti Inokin, tak zase pěkné balení. No a uvnitř balení máme tohoto prcka. Plus je přidáván Clearomizer iClear 30B, o kterém si trošku podrobněji povíme na konci tohoto videa. Nicméně už na začátek předešlu, že tento clear je zde v provedení bez otočného dripu. Je zde drip tip klasický nasunovací, tak jak jej známe. No a jdeme na vlastní Cool Fire 1. Je to takový hybrid, taková náhrada, řekněme náhrada za mechaniku, s tím, že zde uživatel opravdu nemusí hlídat, jestli bude mít podbitou baterii, jestli uchází, nebo jestli už mu dochází baterie, jelikož tento grip je vybaven elektronikou, která stabilně dává 8,5 W, tudíž se přizpůsobuje i nasazeným příslušenstvím a výrobce zde doporučuje odpor pro příslušenství 2,1 ohmu. Nicméně myslím, že to bude fungovat i na spoustu jiných ohmáží. Taková jakás taká zvýhoda v tomhle tom je opravdu, že si zde uživatel použije svůj odpor, který mu nejlépe vyhovuje, či si ho i namotá na žhavící systém opravitelných atomizérů. No a pak už jenom nasadit baterii a spokojeně vapovat, dokud není baterie prázdná. Grip je celý vyroben z nerezové oceli. Spodní víčko vybaveno nezbytnými otvory pro odvětrání prostoru pro baterii. Gripik je obsazen závitem 510 i EGO, takže lze použít i atomizéry, které mají EGO závit, a kroužek je dostatečně velkého průměru, že se tam vejde spousta příslušenství, že si poměříme. No a když mluvím poměříme, tak to uděláme rovnou, nebudeme to zdržovat. Takže hmotnost tohoto gripu bez baterie je 77,3 gramů.
No a rozměry jako takové. Délka gripu je téměř 82,5 mm. Průměr, standardní průměr, který je téměř po celém gripu, je 21,35 mm. V těchto širších místech je to pro zajímavost 23 mm. A průměr vnitřního osazení krycího kroužku je 17,38 mm. Kroužek je pochopitelně i vrtaný pro přísun vzduchu k použitým atomizérům. No a to podstatné, zde se používá baterie 18350, kterou vkládáme plusovým polem dovnitř. Po zašroubování nám provede testovací zablikání elektronika a grip je uzamčen. Po trojím stisknutí je grip odemčen. Raz, dva, tři, zamčeno. Nyní neudělám nic. Raz, dva, tři, odemčeno. Opět proběhne test elektroniky a můžeme mapovat. Je zde samozřejmě i klasická kontrola, jak je zvykem od výrobků řady Itaste. Podsvícení tlačítka v tomto případě zelené, což znamená, baterie je nabitá. V případě, že se dostaneme na zhruba polovic kapacity baterie, bude nám toto prosvětlovací tlačítko svítit v barvě oranžové, žluté. No a v případě, že je nutno vyměnit baterii, nám začne svítit tlačítko červeně. No a na konci, jelikož je zde i ochrana proti podbití baterie, tak v případě, že dosáhneme opravdu té hodnoty pod mez vybití baterie, tak nám grip červeně zabliká několikrát a končíme. Dál už nelze používat. Takže zamknutí, vypnutí, tříklik. Lze používat baterie 18350 bez ochrany, jelikož grip má svou vlastní ochranu. Stabilní výstupní výkon 8,5 W. Výstupní proud umí tato hračička dát kolem 5 A. No a tímhle s tím by to bylo asi o tomto zařízení vše. Ještě bych rád zmínil tento pružný středový kontakt v závitu 510, který nám opravdu umožní lepší použití s větší škálou atomizérů, které nemývají stejnou hloubku závitů, a tudíž tento pohyblivý středový kontakt se nám přizpůsobí výšce atomizéru. Podotýkám opět a stále opakuji, neutahovat tyto záležitosti na krev. V tomto případě jsem si iClear 30B dotáhnul nějakým způsobem do nějaké polohy a nyní si tímto kroužkem, tímto ozdobným kroužkem, krycím kroužkem dojedu k
iClearu a nyní proti sobě dotáhnu. Mám clearomizer dotažený takřka na krev, ale přitom nemám dotaženo na krev v závitu 510, kde je to nežádoucí. Mám dotaženy tyto dvě součástky proti sobě a nehrozí mi zničení středového kontaktu gripu. No a nyní bychom se mohli přesunout na vysvětlení, jak vypadá, jak slouží iClear 30B. Takže v první řadě součástí Coolfire 1 módu je iClear 30B, který nemá otočný náustek. Součástí Coolfire 2 módu je iClear 30B, který má tento otočný náustek. Spodky jsou v podstatě stejné, takže my se zde podíváme na složení, vlastní složení iClear 30B. Je to velice jednoduché. V první řadě spodní základna, která je osazena závitem 510 samozřejmě, se středovým kontaktem. Zde jsou nezbytné znaky gravírované od firmy Inokin. Je zde nápis iClear 30B VV variabil voltáž, variabil wattáž. Takže je to tento iClear určený pro zařízení s variabilním napětím či výkonem. Zkrátka pro zařízení od firmy Inokin. V tomto iClear 30B je výměnná hlava, která se jednoduchým tímto úkonem dá vyměnit. Hlava je, jak je zde signováno, o odporu 2,1 ohm, takže konkrétně tato přímo určena pro Coolfire 1 mod, který má výstupní wattáž 8,5 W. Jsou zde dvě žhavící spirály, jedna, druhá, tudíž je to dual coil zařízení. A tato celá hlava lze tímto jednoduchým úkonem lze ji vyměnit. Zbytek tvoří tubus z kvalitního polykarbonátu. No a zde vršek, vrchní základna, ve které je trubička pro přisávání vzduchu. No a zde v tomto případě použití Coolfire 1 módu nasazovací 510 drip tip. No a zde při použití Coolfire 2 módu tento otočný náustek.
Tyto spodní základny jsou z nerezu, takže vysoce, vysoce kvalitní materiály. No a plnění se provádí pokud máme takto tuto základnu, takže si ji takto otočíme, z čeho je zřejmé, že plnění se provádí očroubováním spodní základny, no a pak již jenom lehce po stěně provedeme naplnění. Zašroubování spodní základny a je hotovo. Tímto je připraveno kvapování. Počkáme, až se nám knoty nasajou samozřejmě. No a možno vyzkoušet. Knoty jsou nasáklé a po vyzkoušení opravdu mají to spočítané, že těch 8,5 W na těch 2,1 Ohmu sedí. Ještě jednou poprosím a zdůrazním utahování na závitu 510. Dotáhnu jemně, natočím si kroužek proti a můžu dotáhnout napevno. Je to základ k tomu, že se vám nepoškodí čestnění středového kontaktu. Takže připraveno, můžeme kouřit. Je to opravdu prdělka, akorát tak do ruky. Možno jak vrchem, tak spodem ovládat. No a jak už jsem již uvedl, lze zde použít i záležitosti se závitem Ego, které se hravě do výřezu vejdou. No, takže k tomu asi opravdu není už dál co dodat. Vypadá to opravdu vkusně, elegantně a i to padne do malých i velkých rukou. Mějte se pěkně a někdy u dalšího videa se budu zase těšit. Na shledanou.